Co ke mně lezeš? Ale plzeňský jsi student. Když to natáčíš, tak nenatáčí smysl. Au, ten lustr. Když to natáčíš, nenatáčí smysl, nedá se to vytočit. Pozdě, babo. No právě. Nevím, když krétem vlastně. No. Takže některé tam mylišky, co to mačku, tak by se třeba hádali kvůli něčemu, jo. Pak by ta myliška, co no to nějaký nebylo. By odešel tu kedveži. Teď by se na ně ještě otočil, teď by na sebe ještě řval nebo. A ty tady by prostě byli ty studenti, teď by tady protestovali. No, a oni by vlastně přeřvali to, co by se dělo tady, jo. Takže by vlastně bylo slyšet, že se tady hádají ještě. A najednou by, že jo, byli tady a udělali by piv, jo. A ten by dneska co by udělal piv a manželka. To musíme dát na YouTube, tohleto. Hele, to si pošlu a dám to na YouTube, hele, tyjo. Jo, berete? Potlesk.